Tak ahoj, já vám něco řeknu o novinkách ve formulářích NETE 2.1. Já si s tím jak... Jo. Já jsem chtěl ve formulářích ve 2.1 vyřešit všechny věci, které mě tam štvaly, které mě vadily. Pak jsem zjistil, že těch věcí je tolik, že na jednu verzi je to asi málo, ale snažil jsem se vyřešit všechny věci, které mě tam vadily, a dej se vyřešit tak, aby byla zachována v podstatě co nejvíc zpětná kompatibilita. První věc, která je asi největší novinka, se týká takzvaného low-level přístupu. Vy určitě jste začínali s PHPčkem, používali jste pole post nebo get, kterým jste si přistupovali k jednotlivým prvkům přímo, takhle jako natvrdo, low-level. Potom vlastně přišel NETE framework se způsobem, kde jste si vytvořili jednotlivé komponenty a ty data, která jste získávali, tak už byly vždycky ošetřené, měli jste jistotu, že když to bude třeba nějaký multi-select, takže dostanete pole, to bude pole ošetřených řetězců a tak dále. Když vytvoříte si jednořádkový input, tak opět dostanete vždycky string, kde je ošetřeno, že to bude UTF-8, budou tam ořezány levostranné, pravostranné mezery a tak dále. A kolikrát bylo ovšem potřeba najít nějaký kompromis, některé věci se neřešily úplně nejlíp. Já tady mám příklad takový klasický, potřebujete vykreslit v šabloně nějaký zaškrtávátka, například iterujete nad seznamem položek a chcete vždycky vlevo vykreslit zaškrtávátko, abyste si mohli označit některé položky a potom dát například smazat nebo něco s nima provést. Tohle to se řešilo v NETE docela špatně. Dali se na to používat různé věci, jako nějaké repeatery, nebo mohli jste prostě si jako natvrdo šáhnout do těch post dat a tak dále, ale čistý způsob úplně neexistoval. To už teďka je minulostí, teďka existuje čistý způsob, jak takhle pracovat. Když existují situace, kdy se mě fakt nehodí vytvářet si nějakou komponentu právě proto, že budu vykreslovat checkboxy, nevím, kolik jich bude, nevím, jaký budou mít IDčka, tak nejjednodušší způsob je prostě normálně v té šabloně vykreslit. Takže tady mám příklad, v šabloně iteruji na nějakýma položkama, pravděpodobně se tahám z databáze, nevím, kolik jich tam bude, nevím, jaký tam budou IDčka, a rovnou vykresluji HTML toho checkboxu. Všimněte si, že ten checkbox se jmenuje cell a hranaté závorky. Ty hranaté závorky tam jsou proto, že u prvků, které můžou se v post datech objevit víckrát, tak by to normálně fungovalo tak, že ten poslední prvek přepíše všechny předchozí se stejným jménem. PHPčko v případě, a dělá to tady i víc jazyků, v případě, že použijete tam takhle ty hranaté závorky, tak ono vám vytvoří pole, kam dává ty jednotlivé hodnoty. Je to prostě takový úzus, který se používá. Proto i tady u těch checkboxů je ten název je cell a hranaté závorky. A tím pádem se očekává, že prostě po odeslání dostanete nějaké pole. Vy samozřejmě nemůžete vědět, že uživatel skutečně používá prohlížeč a nefejkuje to, že nedělá nějaký trik, nesnaží se na vás útočit. To znamená, všechny data, která dostáváte od uživatele, jsou vždycky nedůvěryhodná. Prostě vždycky je potřeba ty data kontrolovat a validovat. No a tohle to právě teďka dělá funkci, která se jmenuje GetHttpData, které řekneme přesně, jak se jmenuje ten prvek, který tady používáme. Jo, díky. Ještě. A já nad formulářem zavám GetHttpData, řeknu název toho prvku a on mě vrátí ty hodnoty. Strašně důležitý je, že oproti tomu přístupu k postu dostáváte ty hodnoty očištěný. V tomto případě vždycky mě to vrátí pole. On ví, že v tom názvu jsou použity ty hranaté závorky, to znamená ví, že má vracet pole, to znamená vrátí mě pole těch hodnot, které tam jsou. U každého toho prvku mě zajistí, že bude skutečně UTF-8 validní. A ještě je tam první parametr, který říká, co vlastně ta hodnota může obsahovat. Dá se říct, že všechny prvky se dají rozdělit do tří kategorií. Myslím prvky z hlediska HTML. Máte file upload, to je velmi specifická věc, to vytvoří nějakou strukturu po nahrání v datech post. A potom máte vstupy, které jsou jednořádkové, a potom máte vstupy, které nejsou omezeny tím, jestli jsou jednořádkové.
Takže já vlastně tady mu jenom řeknu, data text znamená, že to může být vícřádkový vstup. Takže on je, ten vstup už nebude potom nějak dál ošetřovat. Takže tímhletím způsobem si jednoduše prvky vykreslím přímo v šabloně a touhletou metodou, bez toho aniž bych vytvářel jakoukoliv komponentu, můžu ty hodnoty hnedka načíst. Dá se říct, že pokud bych dělal formulář, který nebude mít žádné validace, tak jsem schopen ho pomocí této metody vytvořit, aniž bych musel jakékoliv prvky přidávat. Prostě bych si získal ty jednotlivé prvky, které tam dávám. Tohle to hodně pomůže při tvorbě dynamických formulářů, protože vlastně si takhle můžete přímo podívat do těch pouzdat. Tak, tohle to byla taková uvolná stránka, teďka pojďme si něco říct ohledně vykreslování formulářů. Jednak, já tady se přesunu počítači, první takovou novinkou, ona už byla naznačena v předchozí verzi 2.0 a teďka už je dotažená do konce, je, že jste v situaci, kdy dostanete od kodéra hotový design a potřebujete ten formulář propojit s formulářem, který jste si vytvořili vy. Já tady ukážu příklad o tom. Takže vezmu tady příklad klasický sign presenter, který najdete v sandboxu a tady vytváříme formulář, kde jsou prvky textové políčko pro username a password, potom je tady nějaký checkbox a nakonec odesílací tlačítko. Tenhle ten formulář můžeme buď to vykreslit tak, že zavoláme rovnou control a název sign inform, anebo dostaneme od kodéra hotovou nějakou šablonu, chce, aby to takhle vypadalo a teď nám jde o toto propojit. Tak udělá se to tím, že prostě se u těch jednotlivých prvků dopíše to nname a název toho elementu, jak je pojmenovaný na straně frameworku. Takže v tomto případě je to právě ten sign in form, jo, tady u tohohle bude použito to username, bude použito teda i tady, tady bude použito name je password, tak tež tady, a tady nakonec přidáme položku nname je, myslím, send se to jmenovalo. Tím tyhle ty prvky propojíme, když já teďka udělám refresh, tak by mi měl naběhnout ten formulář skutečně propojený, když se podíváte na zdrojový kód, tak jsou tady. Ten kód vypadá tak, jak jsem ho psal. Je tady třída krása a co to je za název, tyjo? A on tady doplní ty další atributy tak, aby ten formulář se odeslal na správnou adresu, doplní IDčko, které má mít. Jo, tady vidíte, že u těch labelů doplnil for a tak dále, doplnil další atributy. Mně se tady nemusí líbit třeba ten type text, chtěl bych s tou udělat něco jiného. Tak prostě jednoduše tady dopíšu třeba, že to bude type email, protože uživatel se třeba přihlašuje e-mailem. Jo? A když udělám teďka refresh, tak tuk, prostě změní se ten type na email. To znamená, můžu přepisovat standardní atributy, které on tam doplňuje. Plus doplní další třeba validační pravidla a tak dále. Takže tímhletím způsobem lze propojit existující kód přímo s formulářem. Je tady jedna věc, na kterou je potřeba nezapomenout, že ten formulář po odeslání může vypisovat nějaké chybové zprávy. Já se k tomu potom ještě vrátím. Když byste jenom takhle udělali ten formulář, tak ten uživatel žádnou chybovou zprávu potom neuvidí. Takže je potřeba tam dát i vypisování případných chybových zpráv. Tak, tady vidíte, že pomocí toho nname dá se to aplikovat nejen na ten formulář label input, ale taky na button select nebo text areu. On potom tam vygeneruje celý ten vnitřek toho selectu nebo vnitřek té text array. Další věcí, která je poměrně užitečná, i když si myslím, že teď už nebude tak jako zásadní, tak je takzvané parciální nebo částečné vykreslování. Máte prvek, například radiolist, nebo dneska nový checkbox list, a chce to vykreslit ne jakoby jedním příkazem jako celý ten label input, ale chcete vykreslit
po jednotlivých částech, po těch jednotlivých položkách. Protože chcete třeba je vykreslit nějakým jiným způsobem, nebo jim chcete přidat nějaké speciální třídy a tak dále, tak máte možnost to udělat tímhletím způsobem. Tohle to představuje třeba nějaký radiolist a já prostě iteruji nad těma položkama, mám vždycky klíč a vlastně ten popisek. A při tom použití u toho nName prostě použiju tady dvojtečku, to znamená název toho prvku, dvojtečka a tu jednu část, kterou vykresluju. Šlo by to úplně stejně použít i s klasickým, se složenýma závorkama s makrem label nebo input. No, proč říkám, že to teďka možná nemá takový efekt, je ten, že došlo k určité změně, label input se teďka kreslí jinak než předtím, dřív se vám kreslil input, a vpravo od toho se vykreslil label. Teďka se to kreslí tak, že se vykreslí label a dovnitř toho se vykreslí input. Tohle ta věc je daleko praktičtější. Ono totiž dřív, vlastně když vznikly nete formuláře, tak ten nejrozšířenější prohlížeč Internet Explorer nedokázal provázat dva prvky, pokud byly takhle vnořený do sebe, takže proto se to vykreslovalo vlastně zvlášť. Tím, že se došlo k téhleté změně, tak jednak je to samozřejmě, může to být možný BC break, ale daleko jednodušší se potom kreslí formuláře tak, aby byly kompatibilní například s Twitter Bootstrapem. Jo, já tady mám ukázku, jak můžete vykreslovat formulář s Twitter Bootstrapem. Ty ukázky jsou přímo součástí examples, takže tam najdete Twitter Bootstrap a Twitter Bootstrap 3 rendering. A tady je prostě ukázáno nastavení toho vykreslovače, jaké třídy, jaké klasy má dávat jednotlivým částem formuláře, který vykresluje. Vidíte, že oni se docela liší, že vykreslování v rámci dvojky a trojky je poměrně dost jiné. A potom ještě dělá tu věc, že u prvků, u textových políček se nastavuje ještě form control. Jo? Což ve dvojce se nemusí dělat. A potom to ještě nastavuje u labelu pro checkbox, a tady to není vidět, pro checkbox list nebo radiolist, tak se ještě přidává nějaká třída. Takže výsledkem je, že formulář můžu tímto způsobem vykreslit právě přímo v designu Twitter Bootstrapu dvojky, jo, to znamená, takhle tam to vypadá, nebo v designu Bootstrapu trojky. Ono to má výhodu, že hlavně ta trojka velmi krásně pracuje s responsivním designem, takže vidíte tady, jak já to zmenšuju, že to najednou přeskočí do té polohy, kdy jsou popisky nad těma prvkama a nevedle těch prvků. Takže používat ten Bootstrap pro responsivní design je fajn záležitost. Tady máte příklad, jak vlastně hnedka můžete takový web realizovat. Ono pochopitelně to, že se vykresluje ten checkbox trošku jinak, tak má i věc, která vlastně trošku komplikuje nebo mění způsob vykreslování checkboxů klasických. Jo. Dřív, když jste chtěli vykreslit formulář, já takhle zaroluju, existovalo přímo v sandboxu existovalo forms laté, což byl příklad, jak vyiterovat, vykreslit pomocí iterace formulář. To znamená, vy jste mohli využít přímo tuhletu iteraci. Tady vidíte, že se kreslí v pomocí nějaké table, tady se iteruje nad TR-kama, do TH-čka se píše label a do TD-čka se píše ten samotný prvek. U checkboxu byl problém, že checkbox prostě nekreslíme nikdy, nebo téměř nikdy nekreslíme jako label vlevo a vpravo samotný checkbox. Je zvykem prostě to udělat přesně obráceně. Proto tady byla ta podmínka, jestliže je to checkbox, tak ten label vykreslí tady, jo, tady se vykreslil checkbox, a v případě, že to není checkbox, tak se vykreslil tam, kde se kreslil normálně. To znamená, ta věc se poměrně dost komplikovala. V tuto chvíli checkboxy se kreslí tak, jak byste očekávali. To znamená, makro label nevykreslí nic a makro input vykreslí přesně tady tohleto, co jsem ukazoval, to znamená tady ten label, input label. Pokud byste použili to partial rendering s tou dvojtečkou, tak se to bude kreslit tak, jak předtím. Prostě
vám to vykreslit jenom ten samotný input neobalený tím labelem, jo? Nebo naopak jenom ten label. Ale při standardním vykreslení to vykreslí tak, jak člověk spíš očekává. Tudíž i ten kód toho form slaté se poměrně jenom zjednodušil, že tady není žádná podmínka a je prostě přímočarý. Jo? Do té háčka kreslíte label, do té háčka kreslíte input. A tady je právě ta důležitá věc, vykreslit u toho ještě tu chybovou zprávu. To znamená, v případě, že existuje, že je nějaká chybová zpráva, tak tam přidá třeba ten span a vykreslit tu chybovou zprávu. No, určitým rozdílem mezi dvojkou, teda 2.0 a 2.1 je i vykreslování chyb. Dřív se chyby vypisovaly všechny nad formulář, což není z uživatelského hlediska úplně nejpřímější. Daleko vhodnější je ty chybové zprávy vykreslovat vždycky k tomu prvku, ke kterému patří. Pochopitelně existují chybové zprávy, které nepatří k žádnému prvku. Jo? To je například chybová zpráva, že byl překročen maximální limit odeslaných dat a tak dále. Takové chybové zprávy by dál mohly zůstávat třeba nad tím formulářem, ale je-li to možné, tak je vhodné vykreslovat ty chybové zprávy hned u těch jednotlivých prvků. A přesně tak to dělá i tenhle ten příklad. On vykresluje u každého prvku chybové zprávy a nad tím máme tady volání form errors, které vykreslí všechny chybové zprávy. Vy v případě, že máte svůj vlastní goal, kde používá se tady to form errors, tak se pro vás vůbec nic nemění. Ale v případě, že použijete tohle vykreslování, kde dáte u každého prvku vykreslení jeho vlastní chybové zprávy, tak potom vlastně nahradíte místo errors, což vrací všechny, tak to dáte own errors, což vrací jenom ty chyby, které byly přidány přímo do toho formu, to znamená ne ke konkrétnímu prvku. Takže touhletou úpravou, že tady použiju, tady dám jednotlivé vykreslování a tady errors změní na own errors, tak udělá ty formuláře zase o něco příjemnější. Já třeba, když jsem právě chtěl používat Bootstrap, tak jsem si říkal, OK, použiju Bootstrap a zjistil jsem, že to znamená překopat půlku frameworku. Prostě to fakt jako nebyla vůbec sranda nasadit Bootstrap na tehdejší neté. A teďka už by to mělo být úplně v pohodě. No a teďka několika novým featurem, které jsou tam. My jsme se dohadovali, jaké i se píše po ve své featury, je to měkké, že jo? Nebyl jsem si jistý. Jednak první taková změna je, že validační pravidla mohou měnit hodnotu dat. A to se dá využít jednak pochopitelně v případě, že máte nějaký integer, number nebo něco takového. Ve chvíli, kdy přidá takovéhle validační pravidlo a hodnota tomu vyhovuje, tak on vám ji přetypuje na integer. Je to, nebo v případě, že použijete float, tak to přetypuje na float. Je to užitečné zejména z toho důvodu, že ono neté rozlišuje nebo nerozlišuje mezi tím, jestli použijete desetinovou čárku nebo tečku. On akceptuje oboje. Pokud vám uživatel předtím zadal něco s desetinovou čárkou, což je vlastně taková zvyklost třeba v naší zemi, tak to přetypování bylo problematické. Tady on vám to prostě rovnou zamění, přetypuje, víte, že dostáváte z toho float. Zase může to být teoreticky BC break v případě, že počítáte s tím, že vám to vždycky vrátí string, tak pokud s tím počítáte, tak je potřeba ten kód upravit, že vám to bude vracet tentokrát skutečně to, co člověk očekává. Trošku podobná situace se týká form URL. Dost často na forum lidi hlásili, hele, když já tam zadám ABC, tak mě to akceptuje. To je pravda, protože ABC je skutečně platné URL. Něco jako třeba localhost je taky platné URL, nebo jakýkoliv název počítače v lokální síti je prostě taky platné URL. Tady asi by bylo vhodné ještě to nějakým způsobem omezit nebo dát možnost tomu filtru říct, hele, očekávám, že dostanu jenom nějaké URL, které není z lokální sítě, to znám, musí tam mít nějaký to tečka a tak dále. Nicméně, co jsem chtěl říct tady u toho form URL, je to, že on v případě, že zadáte tu cestu bez úvodního HTTP, to znamená zadáte jenom třeba www.seznam.cz nebo net.org, tak on vám to úvodní HTTP tam doplní. To znamená, to, co dostáváte jako ven tu hodnotu, tak je tam na začátku doplněné HTTP a nemusíte to potom kontrolovat a doplňovat tam manuálně.
Další taková vychytávka je možnost používat dynamické vazby, to znamená, když dáte add rule, určitě znáte příklad, máte zadány dva passwordy a chcete kontrolovat, že jsou stejné, tak se použilo validační pravidlo equal a jako ta hodnota jste použili název toho prvku nebo odkaz na ten první prvek. Tohle to vám teďka funguje všude, to znamená, s jakýmkoliv validačním pravidlem můžete používat odkaz na jiný prvek. Pak se s tím najdí docela šikovné věci, třeba v kombinaci s toggle, že třeba když nějakou hodnotu zvednete na něco, tak vám vyskočí prostě nějaký spán, když si nějakým způsobem přepnete jinde, tak vám zase může zmizet a tak dále. Novým prvkem je checkbox list, což je v podstatě taková alternativa multi-sagboxu, to znamená prvek, z kterého dostáváte pole hodnot, opět stejně jako u multi-selectboxu kontroluje, že ty hodnoty, které dostáváte, budou skutečně z těch nabízených. Nyní je k dispozici podpora pro multiple find upload. Tam byl dlouhou dobu problém s tím, že to nebylo úplně standardní a PHPčko nerozumělo té struktuře, kterou jste odeslali. Dneska už PHPčko rozumí a rozumí už i tomu nete, takže můžete si nechat odeslat více souborů. Zároveň je tam implementována kontrola, pokud byste posílali třeba větší soubory, přímo na straně JavaScriptu se kontroluje, jestli soubory jsou v rámci možné velikosti. V případě překročení těch odeslaných dat, tak se zobrazí uživateli chybová hláška, že prostě odeslal příliš mnoho dat, že limit je takový a odešle formulář znovu. Další funkcí je set omitted, kdy můžete u jednotlivých prvků říkat, že se nemají vracet v get values. To je užitečné jednak třeba pro to druhé heslo pro kontrolu, pro všechny prvky, které slouží na kontrolu proti spamu, prostě věci, které existují z nějakých praktických důvodů, ale vy je ve skutečnosti vůbec potom v těch datech nepotřebujete. Vlastně každý tlačítko historicky je nastavené jako set omitted. Jo, hodnoty tlačítek se nikdy do get values neposílaly. Kdybyste chtěli tu hodnotu toho tlačítka tam mít, tak prostě nad tím tlačítkem dáte set omitted false a tím to výchozí chování vypnete. Dále form set validation scope je věc, která se dala použít při tlačítkách, jak bylo třeba preview nebo cancel, kde jste mohli omezit, že tohleto tlačítko nebude validovat. Že nebude validovat žádný prvek. Teďka je možné vyjmenovat, které prvky bude validovat. To znamená, jako hodnotu tu dáte pole jednotlivých prvků, které se mají validovat. Tady může být trošku zádrhel v tom, že předtím, když jste chtěli tu validaci vypnout, tak jste mohli dát jakoukoliv hodnotu, která odpovídala 0, to znamená false, 0, teoreticky prázdný pole. V tuto chvíli ale už je v tom rozdíl. Jo? 0 znamená, že ten validation scope vypíná, to znamená, když tam dáte 0, tak to naopak znamená, že to validuje všechny prvky. Pokud to chcete vypnout, tak je nejjednodušší tam dát prostě prázdný pole. Takže zase je to nějaká funkčnost navíc, ale potřeba zkontrolovat, jestli třeba jste tam předtím nedávali hodnotu, která by teďka mohla fungovat jinak. No a nakonec takový téma, který je poměrně důležitý a která opět věc, která se předtím řešila docela komplikovaně a teďka si myslím, že se dá řešit celkem pěkně, tak je způsob, jak psát vlastní prvky. Proč vůbec psát vlastní prvky? Jako dost často je to z toho důvodu, že chcete třeba udělat kombinaci několika prvků, jo? Příklad něco pro zadávání data. Když já budu chtít zadávat datum, tak budou to třeba tři prvky, prostě den, měsíc, rok. Potřebuju, aby to nějak komunikovalo, už nemusel dělat pořád ty tři prvky, pracovat s nimi a chci se na to dát jednoduchou komponentu. V případě, že budete chtít dělat něco, kde se vybírá z hodnot, tak máte možnost použít dvě nové abstraktní třídy. Můžete ten nový prvek udělat jako potomka choice control a multi-choice control. Ten první potomky choice control přímo ve frameworku tak je například právě ten select nebo radiolist a potomky multi-choice control jsou multi-select box a checkbox list. To znamená, když budete dělat o těchto prvků, tak budete mít už k dispozici přímo to API, pomocí kterého jsou tam metody set items, get items a tak dále. Už tyhle ty věci tam přímo budete mít a můžete jenom vlastně řešit to vykreslování nějakým způsobem.
No a jsou tady dvě takové metody, které nám pomáhají prvky kreslit ve chvíli, kdy nestačí klasický element HTML, tak se dá použít create select box, což asi tušíte, co schválně, kdo tuší? Nikdo? Tak já vám tam, tak jo, ukážu příklad teda v tom případě. Tak jo, já jsem si myslel, že to budete tušit, ale když ho takhle, tak já vám ukážu příklad. Tímto příkladem bude skutečně ten prvek na vkládání data. Takže já ukážu, jak bych chtěl, aby to vypadalo. Ono to už tak vypadá, mám to tady připravené. Je to prvek na vkládání data. Když to otevřu, vidíte, že tady mám aktuální datum. Jo, jsem zařval. A když to odešlu, tak v get values získáváme objekt daytime. To znamená, bude to prvek, který z pohledu frontendu, z pohledu uživatele, bude reprezentován třemi vstupními položkami a z pohledu programátora, tedy té logiky, bude fungovat set values a get value, set value a get value, nám bude vracet a akceptovat daytime. Takže příklad použití tohoto prvku mám tady dole. Já to mám strašně pěkně naprasené, že třída, example a šablona jsou v jednom souboru. To je taková připomínka, jak jsme ještě nedávno všichni programovali. Takže já tady přidávám ten daytime, jako default dávám vlastně aktuální daytime, jo, a potom po odeslání vydampuju hodnoty, které tam jsou. Tak a jak takový prvek napsat? Vezmeme to od zhora. Je potřeba si uvědomit jednu věc. Já když do toho prvku dám nějaké neplatné datum, třeba 25.12.13, odešlu, tak on je prohlásí, je tam nějaký validátor. Ale je slušnost v tom případě vždycky vypsat ty prvky, které tam uživatel měl skutečně napsané. Ještě by se třeba hodilo to zvýrazním nějakou červenou barvou, jakože ten konkrétní prvek je neplatný. Někdy vám nestačí tady dát nějaký limit, že maximum je 12. Jo? Protože může někdo prostě dát datum 30.2. V tu chvíli se to fakt záleží na tom datumu. Jo? Tenhle ten datum třeba taky není platný, ale kdyby tam byl jiný rok, tak už může být platný. Ta validace by se prováděla poměrně těžko. Nicméně důležitý je, že vy chcete tu hodnotu znovu vypsat uživateli. Což je důležitá věc právě z toho důvodu, když vytváříme prvek, tak potřebujeme jeho vnitřní reprezentaci si uvádět pro každý ten jednotlivý element vstupní políčku, které tam bude. To znamená, v tomto případě místo toho, abych tam měl vnitřní nějaký objekt daytime, tak tady mám skutečně přijít proměnné, které reprezentují den, měsíc a rok. Takže já tady v konstruktoru, protože pravidlo, že datum musí být platný, je pravidlo, které budeme chtít mít vždycky, tak to přidávám už automaticky v konstruktoru, aby nebylo nutné tohleto pravidlo přidávat potom při vytváření prvku. Tak. Vypni si to, vole. Sorry. Jak ten prvek funguje? Jak to žije? Tam jsou vlastně takové čtyři okamžiky. Je tam ta komunikace s tím vnějším světem, s tím uživatelem. To znamená vykreslení prvků, získání těch dat, které odeslal, a potom komunikace s tou aplikací. To znamená akceptace té hodnoty, té výchozí zpravidla a vrácení té výchozí hodnoty. Já začnu tím vrácením té výchozí hodnoty. V případě, že aktuální datum je validní, jo, je tady metoda, která to kontroluje, tak vytvoříme objekt daytime, jo, tady pomocí těchto tří hodnot a to vrátíme. V případě, že datum validní není, vrátíme 0, což je taková asi ideální API, jak by ta věc mohla fungovat. Tady jenom taková zajímavost u té funkce validate date. Existuje na to funkce checkDate, která vám to zkontroluje. Neskoušejte to dělat jakýmkoliv jiným způsobem. PHP má totiž v sobě zabudovanou takovou věc, kterou asi těm programátorům připadlo jako dobrý nápad, ale to je to strašného. V případě, že použijete třeba 31. ledna, tak je to 31. ledna.
když do většiny funkcí zhrát 32. ledna, tak on to akceptuje taky a udělá z toho 1. února. Což asi není nic víc matoucího pro člověka, než když se přepíne datumu a ono mu to tiše akceptuje a udělá z toho úplně jiný datum. Takže funkce check date tímhletím netrpí a ta skutečně zkontroluje, že ta trojice datumu je správná. Proto je tady tahle ta funkce check date. To znamená, takhle nám to hodnotu vrací a pak tu máme metodu, která hodnotu získává. Jednak je tady možnost přidat 0, to znamená v případě, že přidáte 0, tak to vynuluje ty hodnoty, to znamená z pravidla, když nechcete, aby tam byla žádná výchozí hodnota, tak tady dáte 0. V opačném případě to akceptuje, tady se používá metoda dateIfrom, která akceptuje kromě objektu dateTime, tak ještě zápis třeba pomocí řetězce. V případě, že přidáte hodnotu, kterou tahle ta statická metoda nevezme, tak to vyhodí výjimku, což je v pohodě. Jo? Prostě set value, v případě, že dostane špatnou hodnotu, má vyhodit výjimku. Protože set value voláte vždycky vy a měla by tam nějakou validaci provést. No a následně si to rozloží do těch tří hodnot day, month a year. Takže toto je komunikace s aplikací. A teďka komunikace s tím uživatelem. Tak začnu zase tím vykreslením. Jo? Potřebujeme vykreslit ty tři prvky. Dá se to udělat nejrůznějšími způsoby, přímo v šablonu, můžete si tomu dát nějaký laté, můžete tam dát echo a rovnou prostě napsat ten kód. Tady se využívá k tomu, což se bohužel asi nejčastěji použijete, třídu HTML, to znamená, vyrobíme si input, nastavíme mu nějakou položku name, tady se nastavuje ještě třeba IDčko, to IDčko je užitečné k tomu, aby když jste klikli na label, tak se nějaký prvek zaktivnil, a nastavuje se ta hodnota, což je vlastně ta proměna. Tady bych se pozastavil u jedné věci, když děláte jeden prvek, tak ten name toho prvku nám vždycky vrací getHTMLName. Ono nám to vygeneruje name tak, aby byl jedinečný. V případě, že máme tři prvky, tak za něj ještě dolepíme další řetězec, čím se to rozlišíme. Tady je nutné při tom dolepování zase použít ten systém těch hranatých závorek, protože on z toho vlastně vytvoří trojprvkový pole. Jo, kdybych ten name tam dolepil jinak, tak můžu teoreticky přepsat jiný prvek. Zkrátka ta konvence, aby to fungovalo dobře, je, že za ten name dolepím takhle to day. To znamená, když se podíváme na zdrojový kód, který to vygenerovalo, tak tady vidíte vlastně ty tři inputy. Input date day, jo? Input day month a date year. No a jak potom funguje to získávání dat, tak na to je tady funkce load HTTP data, která volá vlastně, dá se říct, nám už známou get HTTP data. Ale pozor, tentokrát to není get HTTP data metoda, která patří přímo tomu formuláři, ale je to get HTTP data, která patří tomu jednomu prvku. Jediný, ona zavolá rovnou tu formulářovou. Jediné, co tady je, že my tady můžeme jako volitelně uvést ten postfix, který jsme dolepili. Jo? To znamená, my tady uvedeme, získej mi hodnotu pro ten prvek day, month a year. Takže tímhletím my máme jistotu, že to getHTTP data nám vždycky vrátí čistý hodnoty, bude to prostě jednořádkový řetězec, validní, tak ten dostaneme zpátky. Nic víc není potřeba psát, stačí vám tenhle ten kód a máte výborně zabezpečený formulář, tak máte nový prvek, který vám splní, co potřebujete. Je tady možná jedna taková věc, že není úplně nejpraktičtější tenhle ta forma zadávání, třeba byste si řekli, že na ty měsíce by se hodil nějaký select box. Nakreslit select box už není tak úplně triviální, já si samozřejmě pomocí L můžu vytvořit ten select box, ale potom musím iterovat a dodávat tam jednotlivé prvky. Takže na tuhletu věc se mě celkem hodí takováhle už zmíněná pomocná metoda. Já už jsem ji tady zmiňoval, vy jste nevěděli podle názvu, čemu slouží. Slouží k tvorbě select boxu. To API je poměrně jednoduché, i však nemusí vypadat. Prvním parametrem je seznam hodnot, které se mají vykreslit. Takže když se teďka na to podívám, tak dostávám select box, kde je prostě ten seznam hodnot. Takže budeme vykreslovat číslováno od jedničky až do 12. Druhým parametrem je seznam atributů. Takže já tady třeba můžu napsat title, seznam HTML atributů.
pro ty optiony. Takže jako title tady napíšu třeba ahoj. Když se teďka podíváme do zdrojového kodu, tak zjistíme, že skutečně on ke každému tomu optionu, jestli to vidět, ke každému tomu optionu přidal title ahoj. Automaticky tam dodává to value. Existují případy, kdy chceme, aby ta hodnota byla u každého prvku jiná. Tak se to udělá jednoduše. Já mu řeknu, hele, prostě u jedničky dáš ahoj a třeba u dvojky dáš něco jiného, nebo nějakým takovým způsobem. A aby on viděl, že v tuto chvíli je to, že se má to lišit, tak se tady dodá dvojtečka. A v tu chvíli on prostě u jedničky dá to ahoj, u těch dalších nedá nic. Zase můžeme se na to podívat. Jo, tady je u toho prvního je ten ahoj, u toho dalšího není nic. Takže my tohle můžeme použít třeba i k tomu, aby jsme jenom u toho vybraného dodali třídu selected. Takže bych tady napsal selected dvojtečka a this month je true. Jo? To znamená, tam, když bude to ten prvek odpovídat tomu this month, tak jako selected tam dej true. Tenhle ten zápis je trošku takovej neohrabaný, proto je možnost to zapsat tímhle tím způsobem, že místo dvojtečí tam dáte otazník, this month, a on to selected ukáže právě u toho aktivního prvku. Pochopitelně šlo by tam úplně cokoliv, já nevím, třeba disabled bych taky mohl dát na, teda nevím, k čemu je to dobré, ale na this year třeba, jo. To znamená, až tam bude prvek s aktuálním rokem, tak se mu objeví disabled, což je samozřejmě nesmysl, takže to rovnou mažu, pryč s tím. No, tahle ta závorka ukončuje ten create cell box. Ono na to vrací objekt HTML, takže normálně tak jako v případě tady si zavolám name a nastavím mu hodnotu. Existuje ještě alternativní funkce, která funguje velmi podobně, a to je funkce create input list. Opět první argument je seznam hodnot, druhý argument je zase ty atributy, všechny budou mít radio, všechny budou mít tenhle ten name, a checked bude jenom u toho aktuálního. Jo? Takže výsledkem po spuštění je něco takového. Což prosím vás nikdy nedělejte. To je jako na zadávání data dost strašné, ale funguje to. Jo? Když to odešlu, tak by to mělo takhle pěkně projít.